Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tentokrát u videa, který jsem, pane bože, málem zapomněla v dnešním natáčecím maratonu natočit a přitom to bylo to nejdůležitější, kvůli kterému jsem dneska chtěla točit. Takže prosím vás, natření z toho, že už konečně zase mám zpátky svůj foták, se necháme na nadcházející Doom Hall, protože tam jsem vyjádřila svoje velké nadšení a o všem se vás informovala. A dneska se vrhneme rovnou na téma tohohle videa, což je další unboxing Look Fantastic Boxu, Beauty Boxu, který tentokrát je únorový vydání. Tak jako samozřejmě, že to je únorový vydání. Doufám, že ho vydám co nejdřív. A tentokrát ten Look Fantastic Box má takovouhle růžovoučkou krabičku. Jedná se o valentínskou edici a my se podíváme, co je vevnitř. Ale ještě předtím vám chci jenom říct, že ne, že bych jako úplně zapomněla na tohle natáčení těchto videí, ale on let, nebo tenhle měsíc přišel opravdu jako hodně pozdě, ten Beauty Box. Nevím, jestli s tím měli nějaký trable, ale přišlo to až během druhého týdnu v únoru. A navíc, jak jsem se tak koukala a sledovala tu zásilku DPD nebo DHL, nebo co mi to vezlo, nevím. Tak jsem koukala, že ho dokonce nejdřív vezli někam do Plzně omylem <laughs> a pak se teda až dostal ke mně tam, kam patří. Takže to trvalo fakt celkem dlouho, přišel až někdy kolem devátého, desátého. Na no, 11. fakt ne, 10. myslím, že tak CCA. Takže, ne, že bych, prosím vás, já měla tak velký spoždění, ale tenhle beauty box měl tenhle měsíc spoždění. Tak se jdem podívat, je, co je vevnitř a jestli to stálo za to. Tak víčko vypadá tentokrát takhle a uvnitř je napsáno You glow differently when you're happy. To je moc hezký, oni tam mají ty klejmy vždycky tak pěkný. Tady máme zase klasický měsíční edit, teda časopísek, kde máte nějaký témata, různé článečky, popisy těch produktů a samozřejmě vždycky nějaký editoriál, takové jako líčící nebo skincare. Ale nás zajímá určitě nejvíc všechny, co je vevnitř tohle boxu, takže jdeme na to. Mimochodem chci vám moc poděkovat za super reakce na to první unboxingový video Look Fantastic Beauty Boxu tenhle rok. Já s tím určitě ráda budu dál pokračovat během tohohle roku, protože reakce na to byly moc hezký, takže ještě jednou díky moc za ně a teď už jdeme fakt na to. Tak, takhle zhruba to vypadá po rozbalení toho boxu a teď to vezmeme jedno po druhém. První produkt, na který se podíváme a který jsem vytáhla z krabičky, je tenhle ten Dr. Botanicals LM Lemon Superfood All-in-One Rescue Butter. Nejenom krabička, ale i produkt samotný má takovýhle duhovej obál. Má 50 ml a obsahuje sladký mandlový olej, kokosový olej a esenciální olej z citronové trávy. No a je to takový hodně hydratační krém, až jako balzám, který funguje na principu toho, že je opravdu jako hodně, hodně hutný a můžete se ho mazat na suchý místa po celém vašem těle. Samozřejmě ho můžete používat i na obličej. Za mě tohle na můj obličej rozhodně pravděpodobně nikdy nepůjde, ale jinak si myslím, že celkově je dobrý mít něco takového doma, právě na jako hodně suchý místa, ať už jsou to třeba lokty, paty, nebo něco takového podle toho, na co vy osobně trpíte, ale takový ty klouby jsou hodně místa, které bývají hodně vysušený, ale popravdě z tohohle produktu v boxu nejsem nějak extra nadšená, takže jdeme dál. Jestli jste viděli tu minulou rozbalovačku Look Fantastic Beauty Boxu, tak víte, že na konci toho časopisu, toho jejich editu, je vždycky jako sneak peek toho, co bude v dalším boxu. No a uh, my, kteří jsme se na to podívali, tak víme, že slibovali, že v tom bude Pixie Glow Tonic, což taky splnili. A prosím vás, <coughs> tady je, <laughs> má 15 ml. Je to takovýhle miminko a mně to přijde trochu popravdě jako výsměch. Uh, už když jsem ten box otevřela, tak jsem si říkala, že to snad jako nemyslej vážně. Mm, já vím, že v těchto boxech nemůžete očekávat to uh, a jsem s tím jako v pohodě, že tam budete mít plno uh, plných produktů, ale takovouhle miniaturu Pixitonika jsem ještě neviděla takhle malou. Jinak myslím, že tenhle produkt není potřeba představovat, jedná se o jejich tonikum s exfoliační tonikum s aha kyselinama. Tady konkrétně myslím, že se jedná o kyselinu glykolovou, přesně tak, je to v tom 5% glykolová kyselina. Já jsem tenhle tonikum tenhle tonik už měla několikrát na svý pleti, jsem ho používala a nikdy jsem neviděla žádný ultra super výsledky na mojí pleti, ale tohle vypoužívám raz, dva a ani si nevšimnu. Lottie London a jejich tvářenka, taková jako ombre tvářenka, ombre blush. Já tady mám odstín Hayes. Tenhle odstín mimochodem už jsem dokonce v nějakém Look Fantastic Boxu nebo v jejich adventním kalendáři měla. Musím říct, že moje pocity z tohohle toho únorového valentýnského beauty boxu jsou poměrně rozpačitý. A když jsem ho otevřela poprvé, když jsem mi konečně přišel domů, tak jsem si tak jako říkala, jestli to byl dobrý nápad ho vlastně prodlužovat na další rok. Tahle tvářenka není můj odstín, chápu, že jako ombre efekt vypadá dobře, že jo, je to takový jako zábavný, ale tenhle ten korálový odstín hodně výrazný není nic pro mě. Já korálový tvářenky už moc nenosím v podstatě, takže tohle u mě doma určitě nezůstane. Potom tu máme takovouhle kapsičku od značky Glow a jsou to jejich hard Makeup Remover, remover Pads a konkrétně tyhle ty se teda používají jenom s vodou. Tady si myslím, že to je úplně fajn, protože je tam hezky tématika toho Valentína, že jo? jsou to totiž srdíčka, který můžete používat pouze s vodou na odličování vašeho make-upu. Jsou z velmi jemného mikrovlákna, a produkty od značky Glow se v beauty boxech vyskytují poměrně často. stejně tak různé produkty právě na týhletý jako um, zero waste bázy kosmetický, kdy trošku můžete omezit vlastně odpad, který produkujete, když používáte nějaký kosmetický produkty. Tady typicky samozřejmě jsou to vatový tamponky, které můžete nahradit takovejhlema polštářkama v rostomilém srdíčkovém tvaru. Já osobně jsem měla make-up eraser a kdo ví, co všechno jsem jako zkoušela v rámci toho odličování jenom vodou. Věřím, že pro ty z vás, který tolik neřešíte skincare, si myslím, že to může být dobrá varianta. Já si myslím, že jako mě to fungovalo vždycky, musím říct, docela slušně. Make-up eraser fakt jako funguje jenom s vodou, nepotřebujete na to žádný další čistící přípravky. já osobně si ale myslím, že to není to nejlepší, co pro vaši pleť můžete udělat, že se ta pleť potom zbytečně tahá. A a to může mít celkem jako potom důsledky v rámci nějakého stárnutí plati. Takže já toho nejsem úplně největší fanoušek, popravdě. Pak tu máme další miniaturu, tentokrát spče o vlasy a jedná se o značku Biby nebo Bibi. Já popravdě úplně se nejsem jistá, jak to čte, ale samozřejmě vám zase dám odkaz dolů do infoboxu na ty produkty, o kterých tady mluvím, abyste se na ně mohli když tak podívat. A dám vám tam i odkaz, takový ten můj na Look Fantastic Box, který má každý, kdo má účet na Look Fantastic, tak přes vlastně nějaký váš odkaz se můžou vaši kamarádi třeba prokliknout, a když přes vás nakoupějí, tak z toho máte potom uh, nějaký bodíky k ním do e-shopu, za který zase vy můžete nakupovat u nich. Takže pokud byste mě chtěli podpořit, budu ráda a já se budu moc na Look Fantastic pořídit něco, co opravdu chci a nejenom, co mi posílají v Beauty Boxu. Mimochodem, teda tohle není spolupráce, přátelé, ani v nejmenším. Já si ty Beauty Boxy každý měsíc platím a i to, že to, to točím, je z mojí vlastní vůle. A vlastně za to tak trochu můžete vy, protože to první video se vám fakt líbilo. Ale teď teda zpátky k tomuhle tomu produktu. Máme tady 20 ml miniaturku, tohle je produkt, který musím říct, že velmi ráda vyzkouším. Měla by tam být nějaká kombinace složek, které jsou antimikrobiální a antiseptický, což pro mě je samozřejmě atraktivní jako pro člověka s problematičtější pletí a z těch ingrediencí je dobrý třeba vypíchnout kyselinu salicylovou, kterou to obsahuje, což zase opět je pro mě jako fajn, atraktivní produkt. Jedná se opět o velice maličký balení, bude to na pár použití, ale co se mi líbí je, že tady mají dokonce na tom balení uvedeno, že ta tuba je vyrobená z cukrový třtiny, takže zase nějaký jako posun v rámci nějakého ekologičtějšího přístupu ke kosmetice, to se mi jako líbí. značku vůbec neznám, produkt samotný ráda vyzkouším, bude to velmi rychlé zkoušení. Potom tady máme masku na nohy od značky Beauty Pro Food Therapy Collagen Infused Booty. Obsahuje teda kolagen, sladkou mandli a peppermint, anti-aging and cooling formula, dual layered booty. Uh, jo, to vypadá jako strašně fajn, tahle ta značka si myslím, že je celkem jako v pohodě. Taky jste mohli třeba v tom beauty boxu dostat jejich masku na vlasy, takovou tu, že si do toho zavřete do toho sáčku ty vlasy a necháte to působit. Ale u tyhle ty konkrétní masky na nohy, oni tady dokonce píšou, že je super s ní třeba cestovat, když někam letíte. Měla by na pleti působit, nebo na pokožce vašich nohou působit 20 minut. A já tohle určitě ráda vyzkouším, ale zase není to produkt, jako který bych, po kterém bych šla, kde bych ho někde viděla, který bych se jako chtěla okamžitě koupit. To není ten případ. No a už poslední produkt tohoto boxu je o značky Balance Me, je to jejich Brightening Vitamin C Eye Serum. Musím nejdřív říct, že značku Balance Me já jsem měla možnost potkat právě díky mimo dlouhodobému předplatnému. Look Fantastic Beauty Boxu do té doby jsem ji neznala a produkty, které jsem od ní zatím díky Beauty Boxu zkoušela, mi přišly fajn. Typově to bylo třeba sérum s bakučiolem, což bylo vlastně moje první setkání s touhletou aktivní přírodnější látkou a myslím, že bylo celkem Fajn a bavilo mě, takže o to víc se těším na tohleto C sérum pod oči. Navíc, jako C kolem očí mi taky přijde jako super koncept produktu, takže na tohle se těším. Jedná se zase o miniaturku, konkrétně teda o 5 ml balení který ale nevím, jako třeba takhle vypadá jejich full size, to fakt se nejsem jistá, ale má to tu, takovýhle ten aplikátor, že jo, takovou tu tyčinku, tubičku, z který to hezky leze, která je jako precizní, to já mám u krému na oči taky celkem ráda. Když se na to tak koukám, tak s tím čistícím produktem na tohle je tohle asi vlastně jediná věc, kterou jako ráda vyzkouším z tohohle boxu. Ale jinak, přátelé, jako za mě se únorový vydání moc nepovedlo. A popravdě, kdyby to šlo, tak bych možná uvažovala o tom, že to předplatný zruším, ale já mám to roční, takže vždycky vlastně to mám jako na celý rok. Hele ne, ne, podle mě únor za mě úplně neprošel. Kdyby vás zajímalo, tak v tom Beauty Boxu se může vlastně to, co v něm máte, celkem lišit. Takže pokud vy ho třeba odebíráte a měli jste tam jiný produkty než já, tak podle toho editu se můžete dozvědět, co všechno jste tam mohli mít. Já když se podívám na ty produkty, které tady jsou, které se ke mně nedostaly, tak je to od značky VR Paradox Game Changer Hair Mask. Nic, co by mě trápilo, že nevyzkouším. Philip Kingsley Bond Builder, značka Philip Kingsley je opět velmi často se objevuje v Look Fantastic Beauty Boxech. Je možný, že tenhle produkt už třeba doma mám a ještě jsem ho neskoušela, ale o značky Philip Kingsley mám toho doma opravdu jako hodně. Potom teda značka Beauty Pro, od které jsme tady měli tu masku na nohy a mohli jste tam mít teda Hair Therapy Mask, což je teda maska na vlasy. No a konečně poslední, tak to je od značky Living Proof, zase velmi často objevující se, opakující se značka uh, u Look Fantastic boxu a byl to jejich Perfect Hair a Day Dry Shampoo, miniaturka 92 ml. Um, nic z toho, co se v mém boxu neobjevilo... Mě jako nějak nemrzí, ale zároveň se dokážu představit, že třeba miniaturka suchého šampónu by mi udělala větší radost než tvářenka, kterou určitě nepoužiju. No a to je z dnešního videa už úplně všechno. Já mám další krabičku do sbírky, která se mi hodí přesně na různé skladování různých věcí. Takže já krabičky jsou prosím vás tady naskládaný za mnou, mám jich opravdu spoustu. A v některý z nich, to je třeba zajímavý typ, pokud takhle jako odebíráte beauty box jako já, tak co s nimi potom dělat. Já je používám na, organizo na organizování svojí skincare a pečující kosmetiky celkově. Takže v téhle tý hemnes komodě, která je tady po mojí pravé ruce, tak um, mám vlastně ty věci zorganizované do takových sekcí a na to právě používám tyhle ty různé krabičky z Look Fantastic Beauty Boxu třeba. Ale jinak se to, já jsem to používala, ještě než jsme měli takový jako koše ve špajzu, tak jsem to používala i jako na organizování věcí ve špajzu prostě, nebo fakt cokoliv, myslím si, že vlastně nevím, proč vám to říkám, protože fantazii se mezi nekladou a vy určitě nejlíp víte, na co by se vám to mohlo hodit. Dobrý na tom je, že ty krabičky jsou fakt všechny docela hezký, takže mám další hezkou krabičku, Super, <laughs> ne, ale ne, jak jste asi určitě viděli a bylo jednoduše rozpoznatelný, tak z tohohle toho boxíku nejsem nějak extra odvařená.